Single Track pod Smrkem, to je moderní cyklistický areál v přírodě na Frýdlantsku na česko-polských hranicích. Desítky kilometrů udržovaných stezek lákají velké i malé příznivce ježdění v atraktivním terénu, přímo v lese. Single Track jsou úzké stezky pro terénní cyklistiku, které jsou udělány tak, aby si jel užil úplně každý, od začátečníků až po velice pokročilé cyklisty. Single Track je úžasná věc, v podstatě je to zjednodušeně řečeno bezpečný adrenalin. Ideální pro výlet z Prahy a z jiných měst pro rodiče s dětmi. Je to výborný na to užití si ten pocit z té jízdy, využití opravdu těch dovedností. Člověk nemusí koukat na to, aby se nesrazil právě s někým tím, že je to jednosměrný a může si opravdu naplno užít ten pocit toho těch všech vln, klopenek, zatáček. Na single tracku může jezdit úplně každý, od toho, co ovládne kolo, až po tom, co ještě zvládne kolo, ať je chudý, bohatý, ať je muž nebo žena, ať je dítě nebo dospělý, prostě všichni, kteří mají chuť, tak můžou jezdit. Tady máme zelené, modré, červená a černé trati, takže každý si může zvolit, co chce jet, v jaké náročnosti a jak daleko, a má tu výhodu, že vždycky se vrátí na jedno zvolené místo. Na single tracku počítáte zážitky, ne kilometry. Jízda vhání adrenalin do žil a úsměv do tváře. Zkrátka baví spoustu jezdců. No je to určitě dobrý, protože si můžete projet v lese, je tam dobrý vzduch, je tam příroda, je to okolí krásný, je to tady u vody, můžete se tady počítkala koupit a něco a kovíle. Ježdění jako já miluju. A single track jenom jsem uvítala, protože tady nebyly žádné možnosti jiného ježdění. Já si myslím, že to je úplně výborná věc. Je to věc, která v České republice chyběla a jsem strašně ráda, že to vzniklo ještě navíc v takovém regionu, kde bydlím já, a určitě ne jednou ho navštívím. Je to esence zábavy, nejde vůbec o kilometry, ale specifické je to tím, že ty stezky vedou po vrstevnici, to je proto, aby vydržely a také, aby byly citlivé k přírodě, a pro bezpečí uživatelů ty okruhy jsou s výjimkou, tohle je jedna z nich, tady, kde stojíme, jednosměrné. Takže my se snažíme, aby cyklista efektivně získal výšku a potom už měl jenom zábavné sjezdy. Do letošní sezóny vstoupil Single Track v Novém Městě pod Smrkem s desítkami kilometrů nových stezek na českém i polském území. Single Track, to je maximální požitek z jízdy s respektem k přírodě. My teďka otvíráme druhou etapu, ve které jsme postavili 20 kilometrů stezek na polské a 20 kilometrů na české straně, ale už předtím existovalo dalších přibližně 20 kilometrů stezek, takže nyní máme okolo 60 kilometrů ježdění. Ježdění po single tracku je skvělá zábava, u které se člověk v každém věku může udržovat fit.